Působivé vozy Porsche seriálu Porsche Platinum GT3 Cup Challenge v Central Europe. A přejeme si, aby moderní soudobé vozy Porsche nám nabídli startovat. Markus, of course, to do a good start and score some top points. We wish you luck. Thank you. Thank you. Thank you.
tedy general classification. Na třetím místě, third place, Piotr Vojcik. Místo druhé, second place, Rafat Miklut. A vítězem se stal, winner is, Grzegorz Moczulski. Ceny předává pan Bartosz Bieliński, člen polského autoklubu. Na počest tří nejrychlejších z Jelka Masarykova okruhu. Tři nejrychlejší generální klasifikace, Grzegorz Moczulski, Rafał Miklut a Piotr Wojcik. Klas S. Na třetím místě, third place, Stanislav Jedlinsky. Na místě druhém, second place, Věslav Lukas. A na místě prvním, winner is, Robert Kepka. Ceny i v tomhle případě bude předávat pan Bartosz Bieliński.